Ahoj, dobrý den všem. Já vás tady vítám na další sérii příběhy změny z Access Bars. A vy, kdo mě neznáte, tak já se jmenuji Lucka Hašková a jsem certifikovaná facilitátorka metody Access Consciousness a jsem z Liberce. A dneska tady mám vzácnou návštěvu až z Nepomuku Plzeňích. Říkám to správně, Jitko? Jitka Koželuhová. Já ti tady, Jitko, moc vítám. Ahoj. Děkuji, ahoj. A já jsem ráda, že tady máme dalšího člověka, který je ochoten sdílet svoje příběhy změny, které se mu udály poté, co potkal se s metodou Access Bars a s metodou Access Consciousness. A já na tebe mám, Jitko, takovou jednoduchou otázku. A když se zamyslíš a podíváš se zpátky na svůj život, než jsi potkal Access, a řekni nám, jak dlouho to asi je, co jsi žila, jak jsi vnímala svůj život, jak jsi si dokázala poradit s běžnýma věcma. A když se podíváš dnes, jaký jsou tam změny a co tě za tu dobu s Accessem vlastně potkal? Co by si nám řekla? Tak když jsem začala s Accessem, tak to vím úplně přesně, protože to jsem byla na tvým prvním kurzu s Adry. A to bylo 11.11.2017. Od té doby jsem teda prošla několika kurzy Accessu, a ne teda Barsovým, a nejenom Barsový, ale i jiný kurzy. A co se změnilo v mém životě? No tak určitě, jako to mají všichni, kdo potkali Access, tak se samozřejmě můj život změnil k lepšímu. Když to vemu, tak předtím jsem byla, vlastně jsem to nebyla já. Vlastně jsem žila život někoho jiného, protože jsem nedokázala být sama sebou, protože to bylo samý z takového toho musíš, nesmíš, co by tomu řekli jiní a podívej se, jako jo, takhle se to nedělá. No tak naštěstí tohle to všechno už mám za sebou, za což jsem pak jako moc ráda, že teď už vlastně jako dokážu být sama sebou. A vlastně nežiju z toho musíš, nesmíš, ale z možností volby. Což je úplně úžasný, když si člověk uvědomí, že jako má ty volby tady, co chce a co nechce, a vlastně podle toho, jak to cítí, jak to vnímá, a ne podle toho, co říká někdo jiný, co jako by bylo tady dobrý, vhodný, nevhodný, což je úplně úžasný, protože v tom je potom člověk sám sebou a to dává člověku strašně moc. A jak vypadá Jitka a jak se cítí Jitka, když je sama sebou konečně? Jak je to jiný pocit, než co si třeba zažívala předtím? No, co je jinak v tom životě? Je to radost, je to volnost, prostě ten, kdo to, no se to těžko jako popisuje, ale prostě je to nádhera, když člověk prostě si žije svůj vlastní život, tím nechci říct, že neberu ohledy na jiný, samozřejmě, ale prostě na první místo řadím sebe a tak, jak to cítím, jak to vnímám já, a nejdu vlastně proti sobě, což je úplně úžasný, protože vlastně si neubližuju, jako nemám tam takový to naštvání, že prostě musím udělat něco, co nechci. A mě by zajímalo, jak na to takhle funguje, jak jako takhle na to reagují ty lidi, kteří jsou ve tvém okolí, protože když tohle uslyší někdo, kdo si říká, Ježíš, to bych taky chtěla, ale já se hrozně bojím, že přijdu o všechny známý a o všechny lidi okolo, protože když jim nebudu vyhovovat, tak oni mě nebudou chtít taková, jaká jsem. Tak jak to vypadá? Kolik lidí okolo sebe máš? Jak na to reagují přátelé, rodina, partner? Tak partner je úžasný, ten jako to bere mi takovou, jaká jsem, respektuje to. A vlastně mám nový přátelé, což je úplně úžasný, který vlastně jedou na stejné vlně jako já, když to nazvu takhle. A tím nechci říct, že třeba s těma lidma, co jsem se setkávala předtím, se nebavím, jako bavím se s nima normálně, ale prostě už je to jiný. Už vlastně, když bych to řekla, jako by si s nima nemám co říct, protože vlastně to, o čem oni se baví, tak už není moje téma, tak mohlo teda jako zase až tak moc nikdy nebylo, ale jako ze slušnosti jsem poslouchala, už to řeknu takhle. No a teď prostě se seberu a odejdu.
že tam být prostě nemusím, jako není to moje, nechci to slyšet, no tak tam nebudu. Tady to je krásný, to se mi moc líbí, takhle jako rázně řečeno, prostě já to tak mám, nazdar. A ono to zní trošku jako pro lidi, kteří to ještě nezažili, tak to zní malinko tvrdě, ale já mám ty stejné zkušenosti. A není to o tom, že ty lidi prostě jako tě nezajímají, ale je to o tom, že si vybíráme, kde chceme trávit svůj čas, s kým ho chceme trávit. Vybíráme si, co je pro nás krásný v tom životě. No a mě by zajímalo, jak používáš tu metodu, jestli děláš bársy, jestli používáš i další nástroje, protože my víme, že Access Consciousness nejsou jenom bársy. A co máš ráda z těch nástrojů a jestli je využíváš jenom pro sebe, pro rodinu, nebo děláš to i jako klienty? Pověz nám, Jitko. Bársy využívám i pro sebe, vlastně denně. Není den, kdybych nepoužila nějaký nástroj. Nejčastěji teda otázky, to asi používá každý. Řekla bych, že poslední dobou zase ty otázky používám víc než jindy. Dřív jsem třeba víc používala jakoby to čištění, čistící prohlášení. Teď spíš jsem se zaměřila na ty otázky, nebo prostě nemám potřebu, nebo já bych to řekla, prostě jako toho čištění, ale spíš pokládat ty otázky a ten vesmír to sám pak jako všechno úžasně poskládá. A dělám teda terapie. Terapie dělám vlastně už od toho roku 2017, bársový, a dělám i kurzy. Protože vlastně, když jsem, já nevím, po nějakých 3 letech získala zkušenosti a řekla jsem si, jo, prostě pak je to úžasná metoda, vidím to, co to dělá s těma lidma, s těma klientama, že jo, co ke mně chodí, jak jsou spokojení, odchází, tak jsem říkala, že by bylo dobrý už prostě to předávat dál, ty zkušenosti svoje. Takže jako i z toho mám radost, protože to mi naplňuje a prostě těší mi to. Je to práce, nebo to se ani nedá říct práce, to je zábava. Jo, to vy to vidíte. Když je vám práce zábavou, tak to vypadá takhle. A já jsem vám tady teďkon dala, jestli se můžete podívat, tady to jsou stránky Jitky, kdybyste ji chtěli najít, kdybyste byli z okolí Plzně a chtěli přijít buď na sezení, nebo třeba jste se chtěli dočíst něco víc o Jitce a o téhle metodě. A to znamená, že děláš vlastně sezení, děláš kurzy, využíváš Access ve svém životě. A já musím říct, že já jsem tě viděla, už jsem tě znala předtím, než jsi přišla na ten kurz, ale když dneska na tebe koukám tady v tomhle videu, i když jsi jemně v tmavu, a na mě kouká jiná bytost, taková veselější, taková a usměvavější. Kde jsou všechny ty uhly pohledu, kde jsou všechny ty wow, tohle nejde, kam se to všechno podělo, Jitko, komu si to odevzdala? Smazala. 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 A dneska jsme v takovém období, kdy vlastně spousta lidí si říká, že tady ty možnosti nejsou. Jo, já potkávám spoustu lidí, kteří říkají, ale my teď nemůžeme. Ale my teď tady to. Oni nám nedovolí. A teď to nejde. A tamhle to nejde. A tohle to nejde. A já, když potom jsem ve skupině Access lidí a potkávám se s lidmi, jako seš ty, tak tam tohle není. A co by si vzkázala všem těm lidem, kteří nejsou sami sebou? Kteří chtějí pořád se ještě druhým zavděčit, kteří pořád hledají ty viníky někde venku, místo aby se zaměřili na to, že si skutečně oni můžou vybírat. Co bys jim tak řekla, kdyby si je teď měla možnost? Oni tě teď vidí, slyší? Co bys jim řekla? Aby udělali tu volbu, ten krok a vybrali si být sami sebou. Protože to je opravdu úžasný, když člověk najde sám sebe, prostě ta svoboda, ta volnost, to prostě, že se člověk může rozhodovat za sebe, to je asi opravdu za mě nejvíc. Protože pak je člověk vlastně v té radosti, vděčnosti a je to prostě úžasné. A máš ještě nějaký třeba příběh, kde ti vysloveně Access nástroje, protože my nepoužíváme jenom k tomu, aby jsme se vyhrabali z toho, kde jsme převzali všechny uhly pohledu všech lidí, ale my máme ve svém životě teď možná ještě víc než ze začátku, když jsme čistili a dělali ty věci.
Máš nějakou rychlou ukázku toho, kde ve tvém životě třeba jsi si plně vědomá toho, že teď, když jsi začala používat ten nástroj, že se něco, co by zbývala, se v tom hrabala třeba týden, najednou změnilo během chvilky? Já zapřemýšlím. No, jako třeba takový příklad mi teďko napad, jak jako opravdu, když s tím člověk pracuje, jak se to všechno krásně poskládá. Když jsem nechtěně objednala si dvě kamarádky na Barsi v jeden den, v podstatě v jednu hodinu, a tu jednu jsem si zapomněla napsat. A takže jsem to nevěděla. A teď mi volá, a že se omlouvá, ale že nemůže přijít a jestli bych jí mohla jako přeobjednat. Jsem říkala, jo, v pohodě, tak se domluvíme. A za chvilku na to mi volá ta druhá. A že se omlouvá, že bude mít zpoždění, jestli může přijít o půl hodiny díl. Jsem říkala, aha. Jo, říká, jo, samozřejmě, můžeš. Takže fakt jako úžasný, jak se to prostě poskládalo, jak to funguje, protože jsem vlastně teda už s tím nepočítala, že by někdo přišel. No a ona mi zavolá, že má zase ještě o půl hodiny zpoždění, takže já jsem se v klidu mohla připravit. Tady to je nádherný, protože tomuhle já říkám, že, a ty jsi to tady už řekla taky, vesmír pracuje za nás. Když vlastně jsme sami sebou a nekontrolujeme sebe a nesnažíme se zavděčit, vyhovět a být správně a nikoho nenaštvat, tak ten vesmír nám vždycky posílá ty zprávy. Jo, úplně krásně, tady to se mi taky stává někdy, že já nemám žádný diář, nic, prostě ono to chodí a ty lidi se připomínají a ty lidi řeknou a je to velká lehkost, když nemusíte se chtít někomu zavděčit. No a jako toho je víc, mi teda teď zrovna nic nenapadá, ale tady v tom poskládání, v tom toho času, když si řeknu, jak já tady to můžu všechno stihnout, a on se to vždycky tak nějak poskládá úplně samo, že to by člověk fakt hlavou nevymyslel. Uh-huh. A ještě mi řekni, změnilo se třeba něco ve tvý práci? Vem si, ty chodíš vlastně mezi lidi, kteří třeba vůbec nedělají access, přicházíš do styku s hodně lidma, kteří žijou ten svůj normální život a ten život, který si vytvořili s těma různýma omezeníma. Jak to tam zvládáš, jak tam s nima vycházíš? Jakou lehkost tam díky nástrojům získáváš? No ono, v práci nás moc není, ale přesto musím říct, že jsem do té práce chodila právě tím, že tam byli lidi takový, jaký byli, jako celkem nerada. Že jsem si i říkala, jako prostě mi to prostředí tady nevyhovuje, jako ty vztahy prostě, jaký jsou tam a tak. No a díky tím, že tomu, že používám vlastně ty nástroje a jak teda na sebe, tak jako na to prostředí, tak já tam teď pochodím s naprostou lehkostí, jsem tam v pohodě, prostě nechávám je, aby ty ostatní si tam žili svůj život, když to řeknu takhle obrazně, a já si tam vlastně žiju taky svůj život. To je krásný. To znamená žádný presy, žádný stresy, ne. Žádný problémy s kolegama a tak. Ne. Už neexistuje v té naší realitě, viď? Jo, pohodě prostě. Protože je to jenom úhel pohledu. Jo. Skvělý. Takže a já jsem vám chtěla ještě říct, kdo byste měl zájem se dozvědět něco víc o metodě Access Bars, Access Consciousness, tak samozřejmě můžete najít i mě, já mám také svoje webové stránky www.luciahaščková.cz a já jsem z Liberce, takže Liberec, okolí a kurzy po celé České republice a tady máte Jitku, která je Nepomuk, Plzeň a tady máte, když byste se chtěli podívat na její stránky. A Jíťo, to bylo moc hezký popovídání s tebou, já jsem tě hrozně ráda viděla, i když to je takhle online, doufám, že se uvidíme i naživo někdy brzy a díky za tvoje sdílení. To mi připomnělo, promiň, ještě to poskládání se krásně v tom, jo, jak ten vesmír prostě přispívá, protože vlastně jsem měla jít na kurz na KES, jsem se přihlásila a nejdřív vlastně to tam bylo v září. Najednou v září zmizelo, byl tam listopad. A jsem říkala, aha, listopad, ale jako v listopadu mě se do Prahy zrovna jet nechce. Ale zase se to tak krásně poskládalo, že já kdybych šla na tu KES v září, tak vlastně
díky licenci, zase jako na kurzy, bych musela jet ještě na jeden další potom kurz potom říjnu. A říká, aha, tak zase jako tady z toho důvodu, jako dobrý, že se to posunulo. A jsem říká, ale jako listopad do Prahy, se mi moc nechce. Pak se to posunulo díky covidu na leden. A říká, leden, to taky ještě je brzo tmá, doví, jaký je počasí, to taky nerada jezdím. Teď se to posunulo na ten květen, jestli to teda platí, to nevím. To se uvidí podle situace. Jasně. A se říká, a úžasný, ale vesmír, jako já nevím teda, jestli je to kvůli mě nebo ne, ale je to skvělý, květen mi vyhovuje. Jo, uvidíme, co všechno je tady možný. Takže tady vidíte, že i ten, kdo používá Access už hodně dlouho a sám dělá kurzy, tak chodí dál na další kurzy a my se vzděláváme dál a nás to baví. Teda mě to baví. Jak to máš ty, Jitko? Taky, určitě. Taky jinak bych tam nechodila, že? A, takže já poděkuji, Jitko, děkuji ti moc a rozloučím se s váma všema a někdy příště zase s někým jiným. Takže mějte se moc hezky, ahoj. Děkuji, ahoj.